My máme takzvanou negativní předpojatost, jo, negative bias. My máme schopnost desetkrát rychleji vyhledávat negativní věci, než ty pozitivní, protože ta amygdala, která je vlastně emoční část mozku, tak tady byla daleko dřív než neokortex, takže je desetkrát rychlejší. A takhle funguje, mám nějaké negativní myšlenky, které se točí dokola, hmm. tak si mus, musím říct, je to logický, tohle sto. mám na to nějaký důkaz. Slouží mi to v tuhle chvíli, když ne odjezd. Jo? Prostě většina myšlenek, který my máme. Uh, nevíme, jestli jsou nebo nejsou pravdiví. To dokáže rozlišit jenom ten logik, protože ta amygdala, ta emoční část mozku, její jedinou prioritou je přežití. Takže bere jakoukoliv myšlenku, co když se to možná naplní. Co si o nás řeknou ty ostatní? My si myslíme, že, že nás to může stát života chyba, ale to je důvod, proč ty lidi si ty chyby demonizují, proč se toho bojí.